Zaslouží to, aby byl přijat i v Šumperku, protože vystavuje v současné době na mnohých místech po celé České republice. Vystavuje dosti často v Olomouci, vystavuje také v Praze, ale i na jiných místech České republice. A proto si myslím, že i tato tematika je dobré, když se objeví právě tady v Šumperku. Jindřich fotografuje prakticky od dětství, ale takové to koncepční fotografování začalo až v době, kdy se vrátil z Německa, kde pracoval, kde si vytvořil takové zázemí, aby mohl se tady vrátit a udělat si takový soukromý podnik, soukromý servis v Nové Hradečné, ale to příliš neuspokojovalo a řekl bych, že od roku 2008 se koncepčně věnuje fotografii. Tehdy jsme se setkali, on si mě našel a postupně jsme konzultovali fotografie, které začal vytvářet. To téma, které vlastně sleduje od toho roku 2008, je téma především to téma, které tady máte možnost vidět a čas od času se dostává taky k jiným tématům, které si vyzkouší. Je to třeba nějaké lékařské téma, kdy fotografuje operace různé, a nebo potom je to takový velký cyklus, který vytvořil Arně v Ostravě. Ale to téma židovství si myslím, že je pro něho určující, protože jednak je členem židovské obce v Olomouci, také v Praze, ale protože jeho otec prožil celou tu anabázi Osvětimi, takže se vrací a nachází si to téma židovství a ta práce si myslím, že je koncepční a že rok od roku prohlubuje to téma a jeho snem je vytvořit takový soubor, který by chtěl ukončit knihou, kdyby zachytil vlastně toto téma vlastně od narození až po ukončení života. Samozřejmě, že nejdůležitější jsou pro něho přímo ty osobnosti, které sleduje a snaží se nacházet vlastně ty místa, kde se ta židovská komunita setkává. Takže hodně fotografuje v Praze, ale také odjíždí do Mikulova, kde vytvořil právě tento soubor o chasidech. Mikulov je město, které vlastně už od 15. století vlastně žije tou židovskou problematikou, dokonce je tam více synagog než v Praze, které samozřejmě postupně zanikají, ale v tom 15. století, kdy přicházejí
židovské vlastně židé do Mikulova, tak vlastně těch židů je tam daleko více ještě než normálních obyvatel vlastně a dokonce se tam stává židovským městem, židovským, je tam velký židovský hřbitov, synagogy a také ti rabínové, kteří tam žijí, tak se stávají vlastně tak nejdůležitější vlastně v těch českých zemích. Dokonce rabín Lev pochází z Mikulova a jsou dokonce doklady o tom, že vlastně nejen, že tam žil, ale že tam zůstávají i ty pověsti kolem něho. Chasidé jsou lidé, kteří přicházejí, vlastně je to taková odnož židovská, kteří jsou to lidé, kteří užívají života, přicházejí s takovým novou filozofií, kdy chtějí žít, radovat se ze života a trochu odmítají takovéto ortodoxní. A mezi nimi je žid, nebo rabín Šmelke Horovic, který se stává rabínem a právě v jeho poctě 4. května každého roku se tito chasidé sjíždějí z celého světa právě do Mikulova a je to po mnoho let takto a ještě asi po mnoho let to takto bude a modlí se tam, radují se tam, žijí se tam, setkávají se tam a Jindřich právě tam přijíždí a fotografuje toto téma právě v Mikulově. Takže chasidé se vyznačují právě specifickým oblečením, pejzy, fousy, takže poznáte je vlastně po celém světě, když jedete kamkoliv, nebo když se setkáváte třeba na letištích, všichni jedou vždycky do Mikulova. Jindřich si myslím, že je fotografuje velice citlivě. Máte možnost tady vidět velký soubor právě z toho, jak je zachytil, jak se modlí právě na tom židovském hřbitově. A židovský hřbitov v Mikulově je velice vzácný, jednak tím rabínským vrškem, což je několik hrobů a pamětí právě na ty rabíny. A také jsou tam nejstarší pomníky vlastně v České republice. Jindřich v poslední době se snaží rozšířit tento soubor také do těch mezinárodních komunit, takže jezdí také do Kyjeva, kde fotografoval velice zajímavé témata, jednak židovskou školu a potom židovskou svatbu. Což zase jsou to takové cykly, které připravuje do toho velkého souboru. Tady tato výstava má ještě druhou část, je to část, kdy fotografoval v Londýně, kdy odjel s paní doktorkou do Londýna a našel si tuto komunitu, dostal se do této komunity, která je tam v Londýně tradiční mnoho let a velké množství, řekl bych, židů tam žije a Jindřich se snažil nafotografovat tuto komunitu a jsou to takové fotografie opravdu z toho obyčejného života židovské komunity a myslím si, že zase to propojení s tím městem, s tou prací, kterou tam ti lidé žijí, jak se modlí, jak se schází v knihovnách nebo na ulici, v obchodech, že to je téma, které jen rozšíří ten soubor, na kterém Jindřich intenzivně pracuje. Takže mám radost z toho, že takto koncepčně se věnuje tomuto tématu, protože
není mnoho fotografů v České republice, kteří by takto koncepčně pracovali na tématu, na jednom tématu, a věřím, že se mu podaří dát dohromady celý ten běh života, že se nám podaří dát dohromady i tu knihu. Prohlédněte si, užijte si fotografii, zamyslete se nad fotografiemi, protože si myslím, že jsou hluboké a že odrážejí trochu jiný způsob života, než který my žijeme. Takže děkuji Jindřichovi a děkuji vám, že jste přišli. Děkuji za to, že tato výstava je vyžadována.